V dnešním videu si řekneme všechno o novém Prehistoric updateu. Budu rád, když dáte odběr se zvonečkem a like a my jdeme na to. Teď vám ukážu, jak získat nový seed, vlastně lepší než Candy Blossomka. Tady již půjdeme a dáme Show me the quests. Tak tady máte questy, jo. Musíte splnit ty questy, jednou za 12 hodin se vlastně obmění, takže máte na to, no. Bude to chvilku trvat, než to získáte, ale kdybyste to chtěli skipnout ty questy, tak vlastně dáte skip. A stojí to jenom 89 robuxů, což je celkem málo, jo. Takže když to vlastně uděláme 7krát, tak to vyjde ten seed na 623 robuxů, což je za mě dobré a je to lepší jak Candy Blossom. Jeho minimální cena je 157 000, takže je za mě jako velmi dobrý seed. Tady vám nějak ukážu, jak asi vypadá. Vypadá jako sesklá Candy Blossom. Jako další dobrý seed tady máme tady tenhle, Burning Boot. Tady vám zase ukážu fotku, jak vypadá. A minimální cenu má 70 000, což je za mě zase výborný seed, ale je malá šance, že tady bude v tom stoku, takže určitě za mě lepší, pokud máte robuxy, si koupit ten Bone Blossom, protože vlastně vás vyjde levněji a je mnohem lepší než ten Burning Boot, asi tak o polovinu. Pak vám ukážu tady tuhle novou vlastně mutaci, vypadá asi nějak takhle a když ji půjdeme použít na něco, ať vidíte, jak vypadá. A takhle nějak vypadá ta mutace. Jo, jako celkem to pomohlo, neříkám nic, jakože není špatná cenově, když to na něco dáte, tak vám to zvedne tu cenu celkem o dost, nejde to třeba jak Shocked nebo něco takového, ale za mě taky velmi dobré. Teď vám ukážu, jak získat nového peta nebo vajíčko, přijete za tady tímhle týpkem a dáte Take this pet a vlastně za hodinu se vám to přemění buď do vajíčka, anebo do tohohle raptora, vlastně tady tohodle, jo. Teď se mi to nějak buglo, jo, už ho mám, tak, nebo tohodle prostě, buď budete mít z toho vajíčko za hodinu, anebo dostanete tohle raptora. Za mě jsou obě věci dobré, i každý pet ten nový, co je teďka, má jakože výborné ty staty prostě, co dělají jako za mutace a celkově za mě to je jakože OP update. Tohle by bylo všechno k dnešnímu videu, zatím čau.